Silnice 1/18, Příbram. Jihovýchodní obchvat, druhá část. Silnice 1/18 tvoří na území středočeského regionu důležité napojení Příbramy na dálnici D4. V regionálním pojetí pak spojuje Příbram a Benešov. Komunikace je vedená od města Rožmitál pod Třemšínem, kde se napojuje na silnici 1/19 přes Příbram, dále křižuje dálnici D4 přes Sedlčany s konečným napojením na silnici 1/3 v okrese Benešov. Trasa komunikace 1/18 je v současné době vedena od dálnice D4 okolo obce Dubno, dále pak pokračuje jako severní obchvat města až do Příbramy, přes centrum města, Březové hory, Havírnu, Bohutín a směrem k Rožmitálu pod Třemšínem. Touto trasou je však veškerá doprava vedena přes obytné části a historickou část města. Dalším negativním prvkem tohoto dopravního řešení je i fakt, že z důvodu propadu území pod silničním tělesem v okolí městské části Březových hor došlo v minulosti k uzavření průjezdu tímto úsekem pro vozidla nad 3,5 tuny a nákladní vozidla byla odkloněna po objízdné trase. Toto dopravní řešení znamenalo ještě větší zátěž na životní prostředí a obyvatel v Příbrami. Vzhledem k tomu, že v oblasti Březových hor je stále možný výskyt propadů a tím i související dopravní omezení, výstavba obchvatu Příbramy je velmi žádoucí. S odstraněním všech těchto negativních skutečností by měl pomoci navrhovaný jihovýchodní obchvat Příbramy, který odkloní tranzitní a částečně i vnitroměstskou dopravu mimo obytné části a centrum města. Navrhovaná jihovýchodní trasa obchvatu je vedena od stávající silnice 1/18 kolem obcí Dubno, Háje, Brod a dále pokračuje kolem obce Žežice směrem k Bohutínu, kde se opět napojuje na stávající silnici 1/18. Celá trasa je vedena oblastí polymetalického a uranového ložiska Příbram-Bohutín. Vzhledem k rozmístění jednotlivých důlních děl je trasa vhodně vedena mezi jednotlivými poddolovanými oblastmi, převážně po zemědělských pozemcích. Celá stavba je rozdělena do třech samostatných stavebních částí. První část mezi obcemi Dubno a Brod, druhá část mezi Brodem a Bohutínem a třetí část vybudování okružní křižovatky v místě křížení silnice 1/18 a ulice Evropské. Druhý úsek obchvatu bude probíhat od stávající komunikace 1/18 na konci obce Bohutín východním směrem k Brodu, kde se napojí na silnici 1/66, respektive na první stavbu jihovýchodního obchvatu. Šířkové uspořádání odpovídá požadované kategorii 9,5/70. To znamená volnou šířku komunikace 9,5 metru, maximální povolená rychlost bude 90 km za hodinu. Celková délka stavby druhé části obchvatu je 5551 metrů. Trasa obchvatu začíná na stávající silnici 1/18 východně od obce Bohutín. Obec Bohutín bude na přeložku silnice 1/18 napojena pomocí úrovňové křižovatky. Pro bezpečnější odbočení vlevo je zde navržen odbočovací pruh. Za křižovatkou trasa přechází prvním mostem na této stavbě, silnici 3. třídy. Most má železobetonovou rámovou konstrukci o jednom poli. Světlá výška nad terénem je 10,9 metrů. Silnice pod mostem bude rekonstruována a budou na ní nově napojeny přístupové cesty k pozemkům a nově vybudované retenční nádrži. Dále trasa pokračuje jihovýchodním směrem kolem fotbalového hřiště a levostranným obloukem se stáčí a mírně stoupá k obci Tysová. Jižně pod obcí trasa kříží polní cestu a migrační koridor zvěře. Z tohoto důvodu je zde navržen ekodukt, který bude zajišťovat převedení polní cesty a bezpečný přechod zvěře.
Trasa přeložky pokračuje v přímé kolem jižního okraje Tisové a následně přechází místní biokoridor mostem délky 168 metrů. Jedná se o nejdelší most této stavby. Nosnou konstrukci mostu tvoří monolitická, předpjatá betonová konstrukce o pěti polích. Příčný řez nosné konstrukce tvoří dvoutrámový průřez s vyloženými konzolami. Hned za mostem, zhruba v kilometru 3, kříží nová trasa obchvatu 1/18 mimoúrovňově stávající silnici 3. třídy. Připojení obcí Narysov a Zdaboře na přeložku silnice 1/18 bude zajištěno pomocí úrovňové křižovatky. Pro odbočení vlevo je zde navržen odbočovací pruh. V dalším pokračování silnice mírně stoupá a levostranným obloukem se stáčí do prostoru mezi městskou částí Příbrami Zdaboř a obcí Žežice. Zhruba v kilometru 4,5 se silnice opět stáčí východním směrem. Trasa hlavní silnice zde protíná křižovatku několika polních a lesních cest. Pro zachování funkčnosti cest jako přístupů na okolní pozemky je zde navržena úprava polních cest. Nově budou podcházet pod mostem na hlavní trase obchvatu. V tomto místě také přeložka silnice 1/18 prochází nad Florentinskou štolou. Florentinská štola je staré důlní dílo, které v současnosti slouží jako odvodňovací štola železnorudného Schwarzenbergského revíru z oblasti Kopaniny Beránky. Součástí projektu je vybudování nové revizní šachty, která bude sloužit pro geotechnický monitoring jak v průběhu výstavby, tak i během provozu. Následně trasa mírně klesá a podél okraje lesa pokračuje východním směrem k obci Brod. Přibližně v kilometru 5 podchází v zářezu místní komunikaci a cyklostezku, která spojuje Příbram a obec Žežice. Pro jejich převedení přes hlavní trasu silnice 1/18 bude sloužit nový most o třech polích s celkovou délkou 38,4 metru. Za mostem se trasa pomalu dostává ke konci této části jihovýchodního obchvatu. Jednopólovým mostem přechází přes železniční trať Zdice proti Vín a následně končí v nově navržené okružní křižovatce Brod. Tato křižovatka zajistí dopravní napojení jihovýchodního obchvatu na silnici 1/66, jižní části Příbramy a v budoucnu také umožní spojení na první části obchvatu a rychlostní silnici R4 nedaleko obce Milín. Součástí projektu je také úprava stávající Brodské ulice, rekonstrukce mostu přes železniční trať a vybudování nové cyklotrasy podél Brodské ulice. Poblíž okružní křižovatky se nachází nová protihluková stěna, která ochrání od nadměrné hlukové zátěže nedaleký obytný dům. V této křižovatce končí druhá část jihovýchodního obchvatu Příbramy. Přeložka silnice 1/18 dále pokračuje východně od Příbramy směrem k obci Dubno, kde se opět napojí na stávající silnici 1/18 severní obchvat Příbramy. V současnosti je průjezd Příbramí komplikovaný. Jelikož je doprava vedena převážně přes centrum města, dochází zde k častému potkávání řidičů s chodci a cyklisty. Zácpy při dopravních špičkách nutí řidiče často k riskantním manévrům. Po vybudování jihovýchodního obchvatu bude transitní doprava vyvedena mimo obce, tím zde dojde k podstatnému zklidnění dopravy. Po celé délce obchvatu je trasa vedena v dostatečné vzdálenosti od obytných částí a na mnoha místech v zářezu. Tím je minimalizován negativní vliv na zdejší obyvatele. Zároveň ale díky podstatnému snížení emisní a hlukové zátěže podél stávajícího vedení silnice 1/18 dojde ke zlepšení kvality života místních obyvatel.